Ježíš, jak se lekli. Nemáme čeho. Máme. Počkej. Nesu. Na zdraví. Ochraňuj nás, Baso. Ochraňuj nás, Baso, od celosvětových krizí.
protože peníze z účtu nám čím dál tím víc mizí. Sejdeme se spolu zase tady za rok. Kurňa, to bylo vysoko. Posvěť dřevo tvé, přijď království tvé, hudbu svou ve zdejší dej nám zas. Počavle. Počavle aj pod obušky, my všecko bereme, aj plané hrušky. Počavle, počavle, můj milý pane, dejte nám slaninu, aj vy, občané. To mě nahodilo. Amen.